poslední věc, která možná prostě přežije z toho umění k potopě, budou právě ty vztahy, kterými se vztahujeme prostě k přírodním materiálům, k živlům a k krajině jako takové, a já myslím, že to úplně stačí, aby z toho no, dá se říct, že tady ta kolekce, samozřejmě je to výběr z širšího celku a tady ty věci se váží přísně vlastně ke krajině Českého ráje. Český ráj jako je vlastně typický jako těmi skalními městy, soutěskami, hlubokými vlastně roklemi a velice zajímavými prameny. A víc než polovina tady těch věcí, které tady vidíme, tak de facto souvisejí i s prameny. Takže je to takové zvláštní spojení. Skála, kámen, voda. A trošku něco jiného je vlastně takový ten vstup člověka do ty krajiny, a to je ta černá, to je ten oheň. Jako de facto se dá říct, že ta konečná stopa toho dotyku člověka je ta černě, což je teda zvláštní, to mi nikdy nenapadlo. No. Protože vlastně, jak jsem před chvíli říkal, nejživější vlastně je tady ta žluť, jako ta žlutá, to je de facto zachovaná intaktní materie určitého druhu lišejníku, který žije na skalách, a kdyby se znovu dostal do toho prostředí, který je pro něj typický, že ten lišejník dokáže vydržet tisíce let, vlastně on se zapouzří ty spory, a vlastně je to, jako není to časovaná bomba, jak říkal trošku, jak ten naznačoval Cílek, ale je to de facto možnost určitého poselství do budoucnosti. Tohle to je vlastně jako typické pro moji práci polovinu 80. let. Je to výsledek toho, co jsem dělal od konce 70. let. Já jsem vlastně řadu let maloval klasicky olejovými barvami. Byly to takové vlastně série roklí. Já jsem tomu říkal série roklí, protože jsem chodil jako na několik svých míst, jako do těch skal, a postupem vlastně doby, protože jsem se neustále vracel jako skutečně úplně exaktně na stejné místa. Pak jsem se přistihnul teda jednak, že už se jako nedívám ani na ty vlastně jako na ty skály, jenom prožívám ten jako ten pocit toho místa. A pak se ukázalo, že i ty barvy vlastně najednou jako vůbec, já už jsem je vlastně dokázal barvorodně zvládnout, a mě to de facto, nebo jednoduše řečeno, přestalo bavit. A tak jsem sáhnul po těch intaktních barvách, které vlastně byly kolem mě všude. A tím to začalo všechno.